Ahoj, protože se blíží jaro a s jarem přichází i skvělý čas na určité změny, rád bych se znovu podíval na to, anebo zamyslel se nad tím, co s náma dělá anebo nedělá vařená strava. Když bychom chtěli nějak v jednoduchosti a rychlosti shrnout to kolektivní vědomí ohledně vaření stravy, jaké by to bylo, jaký je vlastně ten pohled společnosti nebo třeba vědců na vařenou stravu. Když vynecháme skupinu lidí, která tady tlačí živou stravu nebo ovocnou stravu a podíváme se opravdu na to, jak smýšlí ta většina lidí na planetě, tak máme za to, že vařená strava je pro nás nezbytná, že jsme se vlastně vyvinuli během času do tady té podoby, kde je pro nás nejenom přirozené, ale nezbytně nutné jíst tu vařenou stravu. Pojďme se podívat na celou tuhle problematiku trošku vědecky, matematicky. Nechci vás samozřejmě odradit, protože vím, že spoustu lidí nemá rádo matematiku, ale zase na druhou stranu spoustu lidí má rádo fakta a vědu a věříme vlastně těm vědeckým výzkumům a když je někde nějaký papír od vědců, tak si řekneme super, hele, nějaký chytrý člověk tady napsal nějaký výzkum, takže tomu budu věřit, protože prostě je to podložený, je to tady vystavený někde na tom webu, takže to je pravda. No kdybychom takhle postupovali, tak já jakožto vědec, matematik, bych mohl říct, máme tady, použijeme nějakou základní nebo vysokoškolskou statistiku a řekneme si, že je tady hypotéza, hlavní hypotéza, že vařená strava je pro nás zdravá. Kdyby se měl takovouhle hlavní hypotézu, tak alternativní hypotéza bude, že vařená strava není pro nás zdravá nebo způsobuje nějaké vedlejší efekty. Já ze své vlastní zkušenosti můžu říct, že na mě osobně ta vařená strava nějak působí a není to úplně pozitivně. Projevuje se na mě nějakýma vedlejšíma efektama, které se v nás zbuzují třeba, když jsme vystaveni nějakým chemikáliím, nějakým toxinům, nějakým jedům, něčemu, co není úplně zdravé. A z toho hlediska bych mohl dojít k závěru, že zamítáme hlavní hypotézu a tím pádem potvrzujeme to alternativní hypotézu. Máme důkaz a můžu na to napsat papír a říct, dobře, vaření stravy je vlastně nezdravé. Super. Pojďme tomu věřit. Vařená strava je nezdravá pro nás. Právě jsem vám udělal takový zjednodušený důkaz, ale na druhou stranu vám musím říct, že tohle je blbost. Já jsem totiž už nějaký pátek vyšel z vysoké školy a vlastně statistika se má opírat na základě nějakého rozdělení, nějakého většího vzorku dat. A když už tady, když bychom řekli nebo chtěli něco schválit na základě jenom jednoho údaje, tak samozřejmě to není moc vypovídající. A no, tím pádem bychom to neměli dělat. Byli bychom vědci na baterky nebo matematici, prostě takhle by se to dělat nemělo. Když ale vynecháme teda tady tu jednodušší vědu a přejdeme na to jenom vlastně na tu vlastní zkušenost, na tu moji zkušenost, kterou jsem já zažil, tak já bych vám mohl říct, že jak jsem byl zvyklý žít nebo jíst jenom tu ovocnou stravu, tu živou stravu, a pak jsem zkusil jenom třeba k večeři si dát úplně jednoduchou vařenou zeleninu, což je úplně to nejbližší, nebo ta věc, která by nás měla nejvíc ovlivnit, nebo je to úplně nejblíže k té živé stravě, tak i to jsem cítil. A cítil jsem se třeba, nejjednodušší přirovnání by bylo asi to, když pijete alkohol. Já už alkohol teda nějakou dobu nepiju a myslím si, že ani vy ho třeba nepijete, třeba jste ho nikdy nepili, ale vy z vás, kdo jste někdy měli alkohol, tak vlastně už jenom když si dáte třeba nějakou první skleničku nebo prvního panáka, tak cítíte najednou změnu třeba v hlavě, že jste dřív měli úplně jasnou způsob myšlení a že tam vlastně
nebyla žádná překážka, že jste přemýšleli tak, jak jste byli zvyklí, ale jakmile se tam vlastně do té krve dostal ten alkohol, ten jed, ty toxiny, tak z ničeho nic cítíte, že je to trošku zakalený, ta vize, nebo ten, to uvažování, že najednou to není tak čisté. A úplně stejně jsem se takhle cítil, když jsem vlastně poprvé zkusil nějakou uvařenou stravu. Najednou jsem měl pocit, jako kdyby to moje vědomí už nebylo tak čisté, tak přirozené. Najednou bylo něčím ovlivněné, něčím zakalené. Úplně stejně, jak kdybych si dal nějakého toho panáka. Na další věci, co jsem třeba cítil, tak jsou zase spojené s nějakou tou kocovinou. Prostě když do sebe dáváme nějaký ten jed, ten alkohol, tak stejně může nám být třeba blbě od žaludku. Dehydratujeme to tělo, takže máme žízeň. Potom třeba nás bolí hlava. Ten způsob uvažování není tak čistý. Můžeme být třeba unavený. A já jsem všechny tady ty příznaky, ne třeba po každé, nebo vždycky, že bych měl všechny, ale během toho času, kdy jsem takhle vždycky měl, jet jsem tu ovocnou stravu a pak jsem si jednou za čas dal tu vařenou, tak vždycky mi přišel nějaký tady ten jeden z těch příznaků. Takže jednou mě třeba bolela hlava, po druhý mě bolelo břicho, po třetí, nebo většinou jsem měl takhle tu nejasnou mysl, to vědomí bylo ovlivněné. A z toho důvodu teda musím říct, že ta tepelně zpracovaná strava nás určitě ovlivňuje, nebo minimálně mě ovlivňuje. A chtěl bych věřit tomu, že vlastně vařená strava je pro nás dobrá, že potřebujeme vařit to jídlo, ale z vlastní zkušenosti teda nerozumím tomu, proč to moje tělo na tu tepelně zpracovanou stravu reaguje, kdyby to byl nějaký jed, když to teda ten jed není a potřebujeme to. Proč to tělo teda mi dává ty signály, že je něco v nepořádku? A vlastně do té doby, než mi někdo třeba pomůže najít tu odpověď na tyhle otázky, tak se budu spíš přiklánět na tu stranu, že tepelně zpracovaná strava prostě není pro nás optimální, ať už z nějakého pohledu, že potřebujeme prostě tady nějaké bílkoviny, nebo potřebujeme tuky, nebo potřebujeme nějaké živiny, které prostě v té živé stravě nejsou, když tam většina těch živin prostě je, tak já musím říct, že bych potřeboval pak vlastně toho člověka, nebo třeba když mi nějaký doktor řekne, že ovocná strava nebo živá strava je pro nás špatná, tak bych o něj chtěl slyšet vysvětlení, proč je pro nás špatná a jestli má vlastně nějaký důkaz pro to, nebo jak teda vysvětlí to, že mě osobně je vlastně špatně, když jim tu vařenou stravu a není mi špatně, když jim tu nevařenou stravu, tu živou stravu, tu ovocnou stravu. A tohle je samozřejmě ohromně náročné, protože ty doktoři většinou sami jedí vařenou stravu. A jak si teda můžeme uvědomit toho, že ta vařená strava je pro nás špatná, když jsme na to tak zvyklí? Vlastně já si myslím, že aby jsme tady to mohli nějak dokázat, aby jsme mohli přesvědčit víc lidí, anebo třeba zjistit, kde ta pravda vážně je, tak bychom potřebovali, aby víc lidí prošlo touhle transformací, touhle změnou. Aby víc lidí si zkusilo takhle přijít na tu ovocnou stravu a živou stravu. A potom můžeme dělat nějaké závěry. Potom nám ty doktoři můžou říkat, co je dobře a co není dobře, protože budou mít větší vzorek těch dat, nebo dat, ono je to blbý říkat, nebo mluvit o lidech jako nějakých datech nebo takhle. Ale to je taková ta věda. A potom v ten moment teda už nebudeme muset věřit jenom sami sobě, tomu našemu vědomí, tomu cítění našemu, ale budeme si moct vzít i ten závěr z těch vědeckých poznatků. Tohle byl můj pohled na vařenou stravu oproti nevařené stravě.
můj pohled na to, jestli vařená strava je pro nás optimální nebo není, nebo jestli je pro nás naopak nějaká nebezpečná, nebo je pro nás nezbytná. Já musím říct, že z vlastní zkušenosti se mi osvědčilo, že spíš přikláním k tomu, že není pro nás vhodná, protože to na mě působí negativně. Ale samozřejmě v našich podmínkách se na druhou stranu není současně ta kvalita té živé stravy během zimy, takže můžeme dělat nějaké kompromisy, ale jak říkám, během času tady těch kompromisů, kdy jsem třeba jedl vařenou stravu jenom z 10-15% během večeře, ne jakoby během dne jsem pořád jedl ovoce, tak se mi ukázalo, že to tělo potom prochází pořád tady těma nějakýma stavama jako čistícím, že jsem třeba smrkal, nebo že mě bolela ta hlava, že jsem měl nějaký zvláštní pocit v žaludku, nebo to vědomí bylo nějak ovlivněné a nebylo čisté. Tohle byly moje zkušenosti a zajímalo by mě, jaké jsou vaše zkušenosti. Co si vlastně myslíte takhle o vařené stravě? Jestli je pro nás vhodná, životu nezbytná, anebo tomu tak vůbec není. Nechci tady vysloveně říkat, že vařená strava způsobuje rakovinu. Ono tomu tak může být u určitých věcí, ale třeba jsou tady nějaké jiné věci, které naopak pro nás mohou být životu nezbytné. Kdo ví? Současně si myslím, že je to tak jako, že nikdo vlastně neví, protože jsme teprve na začátku tady těch změn v nás, v tom vědomí, a lidi začínají teprve pomaličku přecházet na veganskou stravu a ještě bude nějaký čas trvat, než třeba přijdu na nějakou živou stravu a jestli se někdy zase dostanou k té ovocné stravě, kdo ví, ale určitě nás to nečeká během nějaké blízké budoucnosti, je to spíš otázka do nějaké delší budoucnosti, třeba za 20 let, za 30, 40, 50 let. Takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. Každopádně současný můj pohled je takovýhle. Mějte se krásně, zdravím vás od vodní nádrže, která zásobuje Malagu, a doufám, že se vám video moc líbilo a uvidíme se zase někdy příště naslyšenou.